Taky blesík lidi, zdravím vás Surfík při mém prvním videu a první dílu je to Steam Fortress. Nejsem tady nějak extra dobrý, protože tu hru jsem si poprvé nainstaloval na Steamu, takže budu určitě lamit. Žádný úvozovky, nic lamit. Jediné, co jsem si půjčil, je tady Spice Kettle, jinak nic nemám, jsem to chudej. A rozhodl jsem se, že budu hrát ze Spyro. Rozhodl jsem se, že budu natáčet gameplay, nebo natáčet slovenský real bit. To bych nedal, to bych se přestoupil spát. Wow, motherfucker! We have lost control point. To jsou fakt, jo, přiznám se, mám tady trénink, protože jinak, já nevím, já jsem to hrál jeden čas, ale už jsem jakože tom, takže taky se to to nemohu vůbec vědět. Mí? Nejsem já. No co se tak jmenuje, nevím. Jo, takže si vyzkoušíme tak nějakou jinou klasu, třeba tady. Já jsem slyšel, že Feedback. Stay over there, motherfucker. Stay over there, motherfucker. You fake? To není fake. Pojď nahoru, pojď nahoru. Pojď. Já tě mám na provázku, pojď nahoru. Pusna. To zabila, pusna má bez... Pusna má. Ještě mi řekněte, jestli mám natáčet s webkou, bylo toho přizpůsobím. A dám si teď, zkusím třeba Pyrom. I bitch. Já jsem tlustý, já budu, já mám sandwich, já jsem, mám to za sandwich, jo. Tak dobrá, jdeme. Já jsem tušil. Jak jsi myslel? Životy? Zkusíme, ježišmarja. Zkusíme třeba skautíka. 3, 4, 1, tyč. Já jsem rychlý. Jak když potřebuji nezléchat. Ježišmarja, jumper. Co pozice. A nějak si umřel, co? The spy over there. The surfing over there. Bitches! Ow, motherfucker! Já jsem umřel. Tak teď si dám třeba, teď si zkusíme, co jsem ještě měl, heváka. Mi dej backstep. Zkusím třeba snajpíka. Tak těm rychlý snajpery jenom prdel. Tomu šel vám prdel. Oh baby! Já nechci, aby tady byl spy, takže si dám třeba sem. Máš štěstí. Mission ends in 60 seconds. Baby, já jsem zabil hledáka moji sniperku. Miluji tě sniperku. Tak co? Dominuje. Domination. Wow, motherfucker, zabil mě. Z toho ještě postravil to, no. Tak já si dám teď 4 to mě celkem baví. Soldier. Voják, soldier. To je soldier. Jsem teď soldier. Nevím. Je mám merketomet. Teď si strčím do pole. The control point is being captured. Stoj, ne? The control point is being contested.
asi teď tam. Nic. No, už vím, koho si dám. Spinka. Spy. Ne, ne, ne. Jo, jo. Overtime. We have lost control point. Spy. Podívejte. Ends in 30 seconds. Kurně. Nemohli mě vyčet. Ty se mě zabili. Je jim dám. Zakodnu uříznu jim prda. Já jsem to fakt už vypamatuju. Teď zkusíme třeba... Zkusíme třeba... První? Ne, ne, ne. Hehehe, problém. Fuck. Já znám, co si vymyslíš. Kurva. Myslíš si to bedes. Tady se asi žádné achievementy nedostaví, ty se dostávají asi tam. Takže asi nic nemůžu ani najít. Já jsem kdy. Ten běhá, počkej, že běží na záchod. Je neger, jsem rasista, nechci negry, to si taky já si koupím nějaký hodinky přes PayPal. Wow, baby. 5, 4, 3, 2, 1. Control point enabled. Move. Get it. Ne. Nic nebude. Oh shit, potřebuji diktera. Aha. Neříkej, že tady pořád čeká, hele, malej. Žádný takový. Jsem se převlec přeci. Že bys udělal dispenser? Fuck. I can live, I can... Já jsem umřel bolestivou smrtí, tak bolestivou, že byla bolest. Ne! Zabij ho, dopadlo, umřel. Hovada. Já ho viděl tady. Jeden z nich dvou. Much appreciated, doctor. To budeš ty. Ty blbý. Neviděl. On nechce jako super. Jo, mě došel asi. Fucking! Dělal mi backstep, klikatý jsem. Ježišmarja. Oh je. Ne, on mě nebaví. Yes, demopan. Toho taky znám. Jde mi flašku piva. Fuck. Nebyla tam žádná voda, oni mě ošudili opravdu. Fucking hell. Tvrdý má prd. Znovu. Já jsem to věděl. Jsem se lek. Ježišmarja. Jsou hrozný lidi tady. Je zabiju. To je moje rum.
Alert. Our control point is being captured. No, nejsi. Kurňa. Já jsem to přežil. What? Já jsem dobrý, tohle hře. Lékárnička. Healing, please. Tak, nabij. Kurňa. Spy. Agent mě zabil. Agent. Já si ho vyfotím. The control point is being captured. Jo, za tebou pána mi to začíná bavit, protože to je mistr, nejlepší. Mistr bojových umění. Jsem rasista, když je to černá. Je pivečka, moje malé pivečka. Rozbice. To už je kvalitní. We have lost the control point. Fuck you, man. Mission ends in 30 seconds. Si někdo ptejte o sobě myslí? Já ho sam. Ne, nezabil. Proč? Mission ends in 10 seconds. Já jsem demopon, já jsem černý. Nemůžu vyhrát. Tady to je kvalitně, ale. Overtime. Tuž. Fuck. You failed. Fuck you. Kafi. Mňam. Kafi je dobrý. Kafi. On říká kafi, ale kafi je hezčí. Smysl. Bitch. I can fly. Tohle bylo zase nekvalitné, to tušil. Kolikáte jsem? Je až tak... Fuck. Bitch. 3, 2, To bych nezabil. 1. Control point enabled. Get going. Wow! Yes! Ow! Jsem se zlomil pát. Wow! Yes! We have lost control point. Aha, trouba. Já vím, že jsem to chtěl. Ježišmarja. Tak teď si dám asi poslední klásu a už to ukončím, takže si dám... Ne, tak ještě poslední We díl. have captured the control point. Tak co bys? Sexy. Kafe. Je, ty nejsi s námi. Proč myslíš si, že já jsem hloupý? Jo, surfík. Let's get the jump.